Minulou sobotu Rožmitálský zámek ožil středověkou hudbou. Zahrála zde skupina Guta. Vystoupila tady skupina Guta, která hraje středověkou hudbu, a bylo to velice dojemné, krásné, poněvadž jsme si všichni v rytmu španělských rytmů zatleskali a myslím, že se to lidem moc líbilo. Tak my jsme skupina Guta, působíme již více než 10 let z Plzně a jsme parta nadšenců, většinou kantorů, kteří mají rádi hudbu a kulturu středověku a starých dob. Děláme koncerty na zámcích, na vernisážích a také třeba vánoční koncerty. Rádi jezdíme třeba do Dobříše u Příbrami. No, připravujeme teď několik koncertů, budeme hrát u Plzně v Ejpovicích a potom připravujeme hodně vánoční koncertů, to bude třeba na Hradu Hrábí, v Čapkovi Strži, na Dobříši, budeme hodně okolo Plzně, možná na zámku Kozel, takže budeme rádi, když lidé přijdou. Zveme na příští neděli, to je 29. srpna, zde zase na nádvoří, kde vystoupí paní Petra Černocká se svým koncertem. Je to takový benefiční koncert ve prospěch zámku, tak jsme jí za to vděční a zahájí vlastně takový náš cyklus Tvář zámku, kde budeme v průběhu letošního a příštího roku zvát vlastně populární herecké osobnosti na takové setkání a povídání s nimi.